Jsi úžasný. Tak ty si myslíš, že jsem lesba. Tak já ti teda ukážu, jaká jsem lesba. Kam mě to táhnete? Nechte mě bejt! Co je? To je on. Ty jsi okna. Instalatér, jo. Hovno, jsi normální děvkář! Náběžte. Jde mi to. Jo, 25. Karle, ty snad nemáš rozum. 25 už dávno ne. Jdeme na ránu, Bobku. Drž hubu.